Praha založí sociální nadační fond hlavního města. Po vzoru jiných krajů a obcí tak bude pomáhat těm, kteří se ocitli v tíživé sociální a finanční situaci a nemohou využít jiné zdroje, ať už státní nebo obecní pomoci. Jedním z nich bude podpora pěstounské péče, druhý ten program se bude zaměřovat na podporu lidí se zdravotním postižením, třetí program se bude věnovat bydlení a ten čtvrtý program je takový všeobecný pro lidi, kteří se z jiných důvodů dostali do tíživé sociální situace a například mladí lidé odcházející z dětských domovů, kteří nemají dokončenou střední školu. A vlastně ta střední škola je důležitý předpoklad pro to, aby se uplatnili dál v životě. Sociální nadační fond podporuje i opoziční zastupitelka Alexandra Udženia, která před více než 3 lety založila v Praze 2 nadační fond Dvojka srdcem. Já trvám na tom, že všichni lidé, ať už v dozorčí radě nebo správní radě toho nadačního fondu, by měli být neplacený. Trvám na tom, že tam není možno tento fond financovat z peněz hlavního města Prahy. Budu trvat na tom, aby opravdu ty peníze šly ne z rozpočtu hlavního města Prahy, ale od sponzorů. Na samotný rozjezd fondu by podle koaličních zastupitelů mělo hlavní město dát alespoň nějaký příspěvek. Domluvili jsme se, že ta částka v začátku bude 10 milionů korun. Na vznik. Do každé té skupiny přijde hromádka 2,5 milionů korun, ale samozřejmě vítáme i peníze od Pražanů nebo od firem či různých dárců. Bude potřeba samozřejmě najmout super ředitele nebo ředitelku, který ten fond rozjede, který zabezpečí také fundraisingový program. A právě ředitel sociálního fondu by pak měl získávat finanční prostředky od individuálních a firemních dárců. Lukáš Kubát, Televize Praha.